Podle legendy se zrodí Bridget a povstane z plamene. Bridget je bohyně, je to takzvaná trojjediná bohyně, což znamená, že má tři aspekty, tři různé podoby, jak se projevuje, a právě nejmladší bohyně je Bridget. Je to vlastně krásná pana, krásná nevinná dívka. Její nevinnost právě podporují bílé šaty, které nosila, a jak vypadala, tak byla mladá, krásná, štíhlá, plodná, zdravá a právě měla vlasy v barvě takového ohně, takže ohnivě, takové zlatavorudé. Říká se tomu medová blond nebo jahodová blond, vlastně něco mezi blondětou a zrzavou. Někde ji můžete právě třeba vidět i víc do zrzava, ale většinou takové blondiato, zrzavé, vášnivé vlasy. Celá byla taková vášnivá a hlavně její nejhlavnější symbol je ten oheň. Je to teda bohyně jara, bohyně počátku. Někdy ji lidé špatně zaměňují, že je také bohyně slunce. Ona s ním souvisí, ale je spíše jeho protipólem, než že by byla onou bohyní slunce. Ona je spíše vlastně jeho budoucí družkou, protože slunce se k nám teď vrátí. A o Imbolku je návrat boha slunce už opravdu hodně vidět, protože je to vlastně svátek, který je v přesné polovině mezi zimním slunovratem a jarní rovnodenností. Čili je ještě zima, ale už vlastně začíná jakoby takové předjaří. Už můžeme vidět fakt jako první, prvopočáteční úplně jakoby takové jako projevy toho jara. No, každý rok je to vlastně trošičku jiné a je třeba dobré, jako já jsem to dneska udělala, si projít prostě jarním lesem nebo alespoň parkem. A právě se dívat po těchto těch symbolech jara, protože tím právě uctíte Bridget, bohyni jara. Já jsem dneska právě moc těch projevů jara nenašla, kromě už ptáků, který začínají víc zpívat a jsou takový živější. Už věští, že přichází to jaro. Ale našla jsem, většina stromů ještě spí hlubokým spánkem, ale našla jsem pár pupenů, který už jenom čekají, než se rozvinou a pustí lístky ven. Takže to bylo skutečně krásné. A podle nějakých rituálů bohyně Bridget je dobré třeba, pokud to není samozřejmě nějaký jedovatý strom, nebo tak, tak je dobré tyhle ty pupeny jeden si třeba ustřihnout, utrhnout. A pokud si budete dnes dělat nějaký pokrm na večeři, tak ho tam zapéct nebo vložit do toho jídla, nějak ho upravit tepelně, a potom ho sníst, abyste měli v sobě právě úplně takový symbol toho prvopočátečního jara. No, jinak samozřejmě se nemá také zapomínat stále na krmítka pro ptáčky, protože zima je pořád tady. I když právě dneska, podle legendy, ta Bridget bude, až se zrodí z toho plamene právě teď, tak bude projíždět celou krajinou a bude budit to jaro, právě tu sílu. Podle legendy bude jezdit na svém jelenovi, což je trošku jakoby taky sexuální symbol, ale je to i pohádkový symbol samozřejmě. No, tak bude jezdit po kraji, v ruce drží bílou hůl a stejně jako má bílé šaty a okolo té hole se ovíjí had. A určitě vám to něco připomíná, protože hůl ovinutá hadem, tu můžete vidět i v moderním světě téměř na každém rohu, protože je to vlastně symbol léčitelství od nepaměti. Ono se tomu spíš říká Asklépiova hůl, podle původně člověka, poté boha Asklépia, boha léčitelství, léčení, původně to byl léčitel. Tak podle něj se tomu tak říká, ale má to vlastně kořeny ještě u té Bridget. Prostě od nepaměti je to takový symbol, ale je to teda kromě toho, že je to symbol právě léčitelství a regenerace, tak v prvopočátcích je had symbolem té životní síly, které se říká také hadí síla. A ta hůl je symbolem páteře, kde jsou vlastně čakry. A my vlastně ten had ovíjí tu páteř a znamená to takové
nemám ráda to slovo skrocení, ale prostě ovládnutí té hadí síly tak, aby nám sloužila nebo uzdravila nás, pomáhala nám, je to správné slovo. A pokud to někdo správně zvládne, tak by to mělo vlastně vyléčit všechny naše neduhy, nebo alespoň ty, o které se snažíme v meditacích. A mělo by to vést i k omladění, nebo ke zpomalení stárnutí, k regeneraci. Takže to všechno symbolizuje pryčit. Na tento den, a nejenom na Impulse, protože já to video tam dám asi zítra, takže 3., ale i na toto celé období, vlastně toho února, než bude začínat to popeleční středa a budou začínat to předvelikonoční období, tak celé toto období je vlastně symbolem takové regenerace a léčení. Důležité je, že ten had leze po té holi nahoru, protože ta hadí síla se má vytahovat jakoby z kostrče směrem nahoru do té korunní čakry. Kdyby to šlo naopak dolů, tak by to znamenalo naopak destrukci. Tak toto znamená léčení a regeneraci. No a proto jsou také bridgetiným symbolem právě hadi. Dalšími zvířaty, které se pojí s bridget, jsou právě krávy a ovce, protože právě v tomto období se rodila první telátka a jehňátka a dříve se na to lidé velmi těšili, nejenom kvůli tomu, že se jim narodí vlastně nová ta mláďátka, ale hlavně kvůli tomu, že se těšili na to mléko a pro ně to bylo životně důležité proto, aby přežili zimu. Právě bílé mléko je symbolem bridget, stejně jako vlastně bílá barva vůbec. A také labutě někdy bývá zobrazována, že má sama bridget labutí křídla, na kterých může lítat. Další, kteří věrně provází bohyni Bridget, jsou vlci. Křesťané vlky neměli rádi, ale vlastně jsou to věrní průvodci. Je to taková divokost, ale vlastně v podání Bridget taková jakoby skrocená, protože ji pronásledují tiše a nedělají vlastně žádné problémy, nebo tak. Je to vlastně její družina, kterou ta Bridget jakoby vede. No a Bridget se tedy říká hlavně Bridget, ale může si říkat Brigitta, Brigida, záleží v jaké je to zemi. I když největší kult má v Irsku, protože v Irsku nejvíc keltských tradic a keltských genů. Ale samozřejmě byla všude vlastně po celé Evropě velice uctívána. Takže si říká Bridget, Brigitta, Brigida a podobně Brigid. Ale také Bride a Bridey. A to vám připomíná slovo, anglické slovo bride, čili nevěsta. A to je odvozeno právě od Brigitty. A právě na počest té Bridget si všechny nevěsty berou bílé krásné šaty, protože vlastně v ten den jsou ona. Sama Bridget je vlastně, není to tak, jak někteří říkají, že je to vlastně mužská podoba například archanděla Michaela nebo vlastně toho boha slunce, ale ona je ta nevěsta. Ta nevěsta, která na něj čeká a která ho vlastně přijme. Bridget je také bohyně vlastně první menstruace nebo menstruace vůbec, bohyně plodnosti, ale ještě ne mateřství, protože to bude až ten druhý aspekt, tento je ještě panenský. Ona je vlastně ta panenská nevěsta, která teprve toho mužského, jangového, slunečního boha vlastně přejme a on ji oplodní. To je vlastně i ta regenerace a životní síla, protože životní síla může být i sexuální, nebo je i sexuální síla. A díky té, vlastně je to jedno a to samé, životní i sexuální síla je to samé vlastně. Takže Bridget je vlastně ta nevěsta, která čeká na svého ženicha a která ho za chvilku přijme a stane se z ní matka, právě ten druhý aspekt. Ale pokud to nějak nevyjde, tak všichni známe ten druhý špatný, negativní aspekt bohyně Bridget. Je to ten aspekt krvavé nevěsty. Tento symbol je například ve filmu Kill Bill, ale také je mnoho pověstí, třeba jako o krvavé nevěstě nebo o krvavé svatbě právě u 9 křížů. Říká se, že dodnes tam je 9 křížů, 9 mrtvých svatebčanů, včetně té nevěsty a včetně ženicha. Takže to bylo takové velmi smutné, ale takovýhle pověstí podobných o té nevydařené svatbě, kde nevěsta buď umře a pak se tam zjevuje její duch a
většinou i třeba zabíjí dál, někde jenom straší, tak tento typ pověstí máte skoro všude a je velmi takový strašidelný. On symbol nevěsty, pokud je to právě ten druhý aspekt, tak může často ve snu také znamenat smrt. Nemusí to být vždycky jenom ta svatba. Záleží samozřejmě na konkrétním kontextu a pokud se vám něco takového zdálo, tak to samozřejmě ta svatba může být. To vždycky záleží na tom snu. Ale může to být i ta děsivý aspekt té nevěsty právě. Někteří lingvisté se také domnívají, že i slovo Praha pochází právě ze jména Bridget. Jestli je to pravda nebo ne, tak to samozřejmě ponechám těm lingvistům, ale jenom, že jedno z vysvětlení, jak se jí říká, je právě od té Bridgety. Také ještě jsem chtěla zdůraznit, že někdy, když se říká, že Bridget má v sobě i ten mužský prvek, což není pravda, protože Bridget je ta panenská nevěsta, která naopak ten mužský prvek má přijmout do sebe v brzké době, má se s ním oženit, má dojít k té mystické svatbě, tak ona je právě i trošku, je tam ten válečný princip, právě jak jezdí na tom jelenovi po kraji se svojí smečkou vlku a tluče vlastně tou holí do země, tak to trošku někomu připomíná i ten válečný divoký princip, ale to není úplně ta válka jako taková. Je to spíš divokost té ženy, neskrocenost prostě. A to, jak tluče vlastně do té země, tak ji vlastně symbolicky budí. A tu její životní sílu vytahuje z té země nahoru. Takže to, kde poklepe tou holí, tak vlastně probudí tu zemi, aby už jako ta míza její šla do stromů, do korun stromů, nahoru stoupala po těch kořenech. A vlastně tak nějak od tady toho momentu, od tady toho počátku začíná ono předjaří, kdy se tohleto začne mysticky dít, kdy se začnou stromy budit. Bridget totiž neodpovídá úplně naší vesně slovanské, protože vesna, ještě si ji představujeme, že teď právě jakoby spí v té zemi, takže kdyby tyto bohyně byly z jednoho náboženství, jakože nejsou, tak by to vypadalo, že Bridget teďka tluče tou holí do země a vlastně tam spinká takhle dole někde u kořenu, spinká vesna a ta Bridget jí teprve budí a ona už malinko klíčí jako semínko nahoru, jako malinký ten a za chvilku se probere a přijde s květy a s jarem. Zajímavý je, že už by teď mohly být sněženky, protože jejich bílá barva je také vlastně jakoby symbolem Bridget, ale tenhle rok jsem ještě neviděla, tak jestli vy jo, tak třeba řekněte. Já jsem právě chtěla vyfotit, no, protože pod sněhem už můžou být třeba sněženky. No, nicméně, teď začnou právě růst ty květy, a ty první kvítka, krokusy, sněženky, pledule, protože Bridget už teď otevřela tu zemi a spudila tu její životní sílu, tu mízu, aby stoupala nahoru a my se už můžeme pomalu těšit na to jaro. Více než vesně odpovídá právě slovanské bohyně Zoře. Zora je bohyně svítání a vlastně ty ranní záře nad obzorem. To stejně jako Bridget se někdy říká, že je bohyně úsvitu, takže je to bohyně vlastně ta jitřenka. Je to vlastně bohyně taková ta mladoučka toho mladého rána. Večer je to potom večernice, zase naopak, ale ta Bridget má vlastně princip té jitřenky, toho úsvitu, takže se spíše odpovídá té bohyni Zoře slovanské, kdyby jsme to takhle přesně chtěli jakoby říct.